vám otázku? A tak jo, výjimečně. Tak já jsem takový medvídek, tak to můžete zkusit. Co jste? Medvídek. To je... Hezké, že? Dobře. Ano. Důkazy pro to nemáte? Já jsem knoflík. Ano. A co má být? Dobře. Tak já to nerozhoduju, já to tak je. To tak je. Co jste? Pravda. Nic víc, nic míň. A ta ostatní? Soros. Nejsem si úplně jistý, jestli jste... To je život, tak to je. A vy jste v pohodě? A jak kdy? Jo, já tak jsem... super, tak pojďme dál. Tak pojďme dál. Vy jste poslouchal. Otrok dvou pánů. A co má být? Hezké, že? To si připadáte jako novinář? Jsem otrok pana Soroše a otrok pana Bakaly. Tak vy se tomu podrobíte. Všechno poprvé, netvrdím, že ne. Takže, pane poslanče. Já jsem krásná ukázka. No vím, vím. Jsem byl první, měl listina lidských práv a svobod. Nezlobte se na mě. Tak to myslím, nemá smysl. No, jak myslíte? Myslím si, že jsem v tom naprosto normální většinový občan. Tak to je. Jenomže jsem to pravidlo. Já vím, že jsem pan doktor, já jsem buď do lavic. Takže, pane poslanče. Já chodím na červenou, když nejede auto. Mějte se hezky, naschledanou. Naschledanou.